Ahoj, děti! Pojďme se podívat na stranu 34, která je nadepsaná C9, a začneme prvním cvičením. Lehce zadaná, ano, je tady napsáno počítej. Tak to, to si myslím, že zvládnete samostatně, jenom si dejte pozor, že tady sčítáte gramy a tady kilogramy. Tak i ve výsledku tyto jednotky musí být napsány, pokud jsou v příkladu. Tak, prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, hotovo. Slibované řešení. Tak já říkám celé příklady i s výsledky, aby si to kontrolujte. 8 gramů plus 7 gramů rovná se 15 gramů, 12 gramů minus 7 gramů rovná se 5 gramů, 12 gramů minus 6 gramů rovná se 6 gramů, 8 gramů plus 6 gramů rovná se 14 gramů. Máte? Výborně. Druhý sloupeček. Pozor, tady jedeme v kilogramech. 8 kg plus 8 kg rovná se 16 kg, 12 kg minus 8 kg rovná se 4 kg, 12 kg minus 3 kg rovná se 9 kg. A poslední 8 kg plus 3 kg rovná se 11 kg. Tak, a poslední sloupeček. Tak máte, ukazujte si. 8 gramů plus 4 gramy rovná se 12 gramů. Teďka to jsou zase kilogramy. 12 kilogramů minus 4 kilogramy rovná se 8 kilogramů. 12 gramů minus 5 gramů rovná se 7 gramů. A 8 kilogramů plus 5 kilogramů rovná se 13 kilogramů. Tak máte. Bezvadný, tak jestli jste se nezapletli do těch gramů a kilogramů a měli všechno v pořádku, tak vám gratuluju.